český tenista Petr Nouza, který porazil Kleina po setech 6-4, 7-5 a 6-2. Jak hodnotíte zápas dnešního z vašeho pohledu? Zápas hrozně těžký, i když ze začátku myslím, že jsme oba nehráli vůbec dobře. Bylo to vlastně dost o chybách. První set jsem trochu ze štěstím získal já, protože on prostě zkazil víc, jako udělal nějaký důležitý chyby na důležitý míče. A ve druhém setu už jsem měl taky navrch, už jsem hrál trošku líp, ale pak měl jsem 5-3 snad. Příjem normálně přes chodu, myslím, že jsem prohrál game nebo nějak čistě, už nevím. A pak 5-4 a 2 matchboly a tam jsem to bohužel nedoservíroval. Naštěstí pak to dobře dopadlo ve třetím. No. Změnil podle vás nějak soupeř hru do toho druhého setu? Ne, tak jako to bylo spíš o tom, že hodně kazil, no já taky, takže jako nepřišlo mi, no tak spíš prostě pak na konci jsem mu dal trochu šanci se vrátit do toho zápasu já spíš, takže on se pak samozřejmě chytil, ale že by nějak změnil taktiku, to ne. V tom třetím setu jste vlastně nedal soupeři skoro vůbec šanci, tak nahecovala vás ta ztráta toho druhého setu? No, to nevím, to většinou nenahecuje, spíš to položí, ale tak já nevím, spíš jsem se prostě uklidnil, jako já už jsem tady třetí zápas, třetí tříseťák, takže jsem si věřil a i když jsem se úplně necítil dobře už fyzicky, ale pak najednou to šlo docela rychle, takže dobrý, no.